Přišel jsem vlastně proto, abych tě seznámil s vnukem Bárna. Přichaj, meine Junge. Dobrý den. Pane Hermane. Co pak? O tu ruku jste přišel za války? Za války? Spíš za jisté akce v Týlu. Pamatuj si, že z okna autobusu se v žádném případě nikdy nehajluje. Děkuji za radu, pane.